91 Michala Horská z týmu Michel Karviná. Třetí závodnice z mistrovství Evropy, 16 mistrovství České republiky a úřadující juniorská mistryně světa v duu s pompomy. Velice povedené vystoupení. Tak viděli jsme solo laděné do jazzového stylu, který já osobně mám velice ráda. A myslím si, že tanečně to obsahovalo opravdu složité variace a které nejenom jednotlivé variace, ale takové taneční kreace, které i navazovaly na sebe. Škoda toho pádu náčiní při takové, dá se říci, maličkosti oproti tomu, co tam potom s těmi pompóny předvádí, ale Míša je skvělá závodnice, opravdu kvalitní. Michaela Horská nakonec jde v průběžném pořadí do vedení.